Ahoj, já jsem Honza, já vás vítám u dalšího videa, u dalšího dočtena, tentokrát to bude dočteno za měsíc duben, kdy jsem přečetl tři knihy, jednu tady nemám, bohužel to už jsem musel vrátit do knihovny, takže ji neuvidíte, ale to zase tak nevadí, já vám tady přijímám potom někde. Její fotku. Myslím si, že teda nemusím nic víc říkat a že se do toho rovnou můžeme pustit. Jako první knihu, kterou jsem v tom měsíci přečetl, byla kniha, kterou tady vidíte. Je to kniha Žána Michela Genasí a to je druhý díl. Je to pokračování už jeho velmi předcho, jeho první předchozí knihy a velmi slavné knihy klubu nenapravitelných optimistů. Klub nenapravitelných optimistů, o tom už jsem tady mluvil vlastně ve videu e, předchozím, myslím v předchozím dočtenu. A to byla kniha, která byla velmi úspěšná ve Francii a byla to be, byl to prostě bestseller, ale překvapivě to byl bestseller i v České republice. Prodalo se přes 14 000 kusů, což je velké množství, a opravdu dlouho se čekalo na možné pokračování. Protože kdo četl klub nenapravitelných optimistů, tak jak si ví, že e, tam prostě ty osudy zůstávaly velmi. Otevřené, což nutně nemusí znamenat, že to musí mít pokračování. Ale určitě mnoho čtenářů chtělo vědět, jak to tedy s jednotlivými postavami dopadlo. Autor mezi tím napsal jiné knihy a až teď se vrátil v podobně rozsáhlém románu, jako je ten klub napravitelných optimistů, k těm stejným postavám. A je to kniha, která se jmenuje Zaslíbené země. Samozřejmě je velmi těžké vždycky udělat nějaký druhý díl čehokoliv filmu nebo, nebo právě knihy, obzvlášť pokud ten první byl strašně úspěšný a velmi, velmi oblíbený. Já, kdo jste viděli mé předchozí video, tak víte, že já jsem prostě úplně nadšený z prvního dílu, z první knihy nebyl, byť jsem z ní v ní našel spoustu pozitivního a to se přesně dozvíte buď v mém předchozím videu, nebo také, a tam se dozvíte ještě trošku víc, tak se dozvíte v podcastu, který jsme, ve kterém jsme byli společně s Oldou, se zaniceným knihkupcem, který, jsme teď, nebo který byl ten nedávno zveřejněn. Aneška s námi vedla takový rozhovor o jak klubu nenapravitelných optimistů, tak o zaslíbených zemích, ale především o klubu nenapravitelných optimistů, kde říkáme jak pozitiva, snažíme se prostě popsat, co se nám na tom líbilo, tak také nějaká negativa, která se nám zase tolik nelíbila. No a dost zajímavé na tom je to, že zaslíbené země jsou v letčem knihu úplně jinou, jinak vlastně stavěnou a Přitom vlečem strašně podobnou tomu prvnímu románu. Co jsem ale chtěl říct, k čemu jsem směřoval tím, že jsem řekl, že je vždycky velmi těžké nějak navázat, udělat ten druhý díl, tak je to, že ať je to jakkoliv překvapivé, tak zaslíbené země se mi asi líbily o trošku více než ten první díl. Těch důvodů je hned několik, ale asi tím nejzásadnějším důvodem je to, že Michel se v tuto chvíli stává, nebo v této knize se stává naprosto plnohodnotnou postavou a nejenom prostředkem pro vyprávění. To už jsem právě rozebíral více v tom předchozím videu. On je právě zajímavé, jak je ta kniha jinak strukturovaná a odpovídá to právě tomu vyprávěcímu způsobu tomu, že, že tehdy ten Michel v té první knize spojoval jednotlivé, řekněme, nějaké ty subsvěty, které v té knize byly, zatímco tady už vyloženě dochází ke střídání kapitol, kdy každá kapitola je vlastně vyprávěna o nějaké jiné postavě. Ty postavy se rozuprchly z té paříže, nepovývají všechny v Paříži, některé ano, ale ne všechny a najednou už jako nutně tam nepotřebujeme nějaký spojník, kterým ten myšel byl. Takže najednou můžeme sledovat skutečně separátní, oddělené životy jednotlivých postav, které samozřejmě ale vždycky mají nějakou spojitost i s životem jiných, ale není to tam uh, tak strašně na sílu vlastně pospojováno. Důležité na tom je a jde to na tom hodně vidět, já jsem, to, já jsem si to říkal ještě předtím, než jsem si vůbec poslechl, uh, Pár slov, které o, to, o této knize řekl autor, protože autor řekl, že chce, nebo že chtěl v tom druhém díle ještě více napsat rodinný román. Román o rodině, román, který se zabývá problémy rodinnými a problémy, problémy které tu rodinu nějakým způsobem ničí. A já mám, jsem z toho měl skutečně um, v podstatě jako takový dojem, ještě více než v tom prvním románu, protože byť ta rodina se rozuprchne, tak my si můžeme najednou skládat jednotlivé střípky toho, proč to nevyšlo nebo proč se ta rodina rozpadla a jak se každá ta postava chová. Je pravda totiž, že prostě tam je dochází k obrovskému střetu. Zase já tady pořád budu porovnávat s prvním dílem, ale musím. Tam bylo prostě to postavené tím způsobem, že každá ta postava zastává nějaké názory, které i tehdy byly v těch 60. letech ve Francii důležité, populární, ať už krajině levicové, nebo tam nějakým způsobem do toho promluvá válka v Alžírsku, uh, a válka o nezávislost. A uh, ty názory byly tak odlišné, že ty postavy spolu nebyly schopny jednat. Rozádali se kvůli uh, věcem, které jakoby nebyly úplně v jejich moci. Ať už to byl ten idealistický Frank, který prostě myslel, že změní svět a kvůli tomu se trhl od rodiny. Naopak velmi zásadová matka z takové té konzervativnější rodiny, která prostě hájí nějaké konzervativní hodnoty. A ta rodina se prostě v určitou chvíli rozpadla. A ještě více právě v tomto druhém díle, jakoby prostě byly tyto myšlenky nebo to, že někdo kvůli politice a kvůli jakýmsi zvláštním rozepřím jsou jakoby zavrhovány, protože prostě ať už je to, jak je to, tak tak ty představy jsou často dost jiné, je to opravdu založené na tom idealismu, je to jakýsi ideál, který ale velmi málo můžeme naplnit a dochází tam prostě k různým situacím, které jsou jako dost nepochopitelné, možná pro spoustu lidí a nepříjemné. V čem jako já vidím zase problém, je e, chvíle, kdy se to zase autor snaží jako nějak pospojovat dohromady. Ten, on to vlastně velmi dobře funguje jako jakési oddělené e, příběhy, které spolu sice velmi volně, ale souvisí, ale jak říkám, volně. Ale jakmile to ke konci začne směřovat k tomu, že on potřebuje nějakým způsobem samozřejmě ukončit ty jednotlivé příběhy, ale zase dohromady, tak se tam začnou dít strašně jako zvláštní takové švy a ty postavy se prostě potkají po 70 letech úplně jako um, někde jinde, kde by se to nečekali, že se vůbec můžou potkat, je to prostě strašidelná náhoda úplně. A občas ty postavy se chovají vážně jako hodně divně. Já nechci samozřejmě posuzovat díle podle toho, že ty postavy se chovají jinak, než já bych si choval, nebo jak bych si představoval, aby oni se chovali. To by byla samozřejmě blbost. Ale mám tam jako takový pocit, že ten autor záměrně, aby dramatizoval, tak občas uh, prostě vytváří strašně paradoxní zvraty, že ty postavy něco strašně chtějí a strašně dělají, ale pak prostě dojde k určitému bodu, kdy už by mohlo dojít k rozřešení té situace nebo k nějakému jako konci. A tak on najednou udělá nějaký zvrat a ta postava se začne chovat úplně jinak, vůbec nikdo to nechápe, nebo teda aspoň já to nechápu, teď je špatně, abych mluvil samozřejmě za všechny, ale já to nechápu. To je podle mě, tam to podle mě slouží vložit nějaké si. Pragmatičnosti toho vyprávění, aby to prostě bylo dramatické. To mi na tom prostě pořád hodně vadilo, ale uh, ne, zase neměl jsem s tím takový problém jako s tím prvním dílem, o čem, o čem jsem říkal. Zase je to fascinující jako nějaký vhled do ještě méně známých událostí. Uh, třeba ten to budování toho nového Alžírska je už pro, uh, pro mě bylo jako. Zase úplně v něčem zajímavé, protože se tam dozvím nějakou tu atmosféru, která mi je jaksi zapovězena, protože něco o Paříži 60. let nebo o Francii 60. let a všem tom napětí jsem samozřejmě věděl, nebo viděl jsem to i docela dost, ale o tom už jsem viděl mnohem míň, takže ta prostředí jsou opravdu jako neotřelá, zajímavá. A jako i v tom předchozím díle, ten román prostě funguje v tom, že je to neuvěřitelně čtivé, Zase má poznámka, tady se to k tomu hodí, byť to slovo nesnáším. A přitom to nesklouzává do, do nějakých banalit, do nějakých velkých kliše nebo něco takového. A je to skutečně jako e, v pozoru hodné. Problematické prostě, jak už jsem je, bylo tady několik těchto věcí a byť už jsem se vlastně jako s postavami některými zžil více než v tom prvním díle, tak jsem Pořád měl pocit, že na to, že jsem s touto knihou a s tou předchozí strávil dohromady asi tisíc strán nebo kolik, tak to ve mně prostě nezanechalo takový účinek, jaký bych asi očekával. Obzvlášť v knize, která je založena na tom, že vypráví o postavách, jejich příběhy, které nás mají nějakým způsobem emotivně samozřejmě dostat a, a tak dále. Ale ano, prostě pořád to má nějaké své přednosti, které jsou na tom zajímavé, a určitě se mnohým z vás ta kniha bude stoprocentně líbit. Já jako samozřejmě tady tomu něco vytýkám, ale jako nelituju toho, že jsem tu přečetl, nebo to přečetla ani jednu z těch knih. Byť tedy výtky jsem tam samozřejmě našel a našel bych jich tam docela dost. Ale vím, že mnozí z vás naprosto milují ten první díl, takže pro vás určitě to nebude zklamání, protože ten, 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 ta kvalita nejde dolů, ale řekl bych, že jde trošku nahoru. Takže tohle byly zaslíbené země od Žána Myšla Genasi. Ještě tady nechám tuhle knihu, byť teď přijde kniha druhá a to bude kniha, kterou jsem přečetl jako druhou. To byla kniha Casino Royale, kterou napsal Ian Fleming. Myslím si, že tuhle knihu není příliš potřeba představovat, byť možná ne všichni ji četli, a já jsem se taky k ní dostal až po tom, co jsem viděl většinu filmů s Jamesem Bondem, protože to je první díl o legendárním agentovi Jamesi Bondovi 007. A pravda, že v podstatě ty filmy se staly asi dost populárnější než, než ty knihy a já jsem to musel číst do školy, takže pro mě to byla věc, která byla spíše donucena, nebo když jsem k tomu byl spíše donucen vnějšími okolnostmi, než že bych se do toho asi pustil sám od sebe. By mě to vždycky docela zajímalo, protože já mám, musím říct, že se Bonda dostrát, mám rád ty filmy, a mnohé z nich opravdu jako miluju. Navíc miluju tu, tu e, sérii těch filmů s Danielem Craigem, což to Casino Royale je první film Daniela Craiga v roli Jamesa Bonda. A je to jako v strašně pozoruhodný díl, e, myslím jako v tom filmu e, nebo jako tím filmem, kdy to je i hrozně zajímavý začátek, jak zase vyprávět toho Bonda z jiné perspektivy, než byl vyprávěn jako do té doby. Ale to je jedno, nebo ono to má spojitost e, s tou knihou, a to protože jako ten Craig je um, minimálně, v, jak můžu porovnat tu první knihu, v jako podobný tomu Jamesi Bondovi knižnímu. Je to takový jako ten drsňák, který ale potom trošku zjihne um, díky, díky ženě. A byť teda tam se ty konce trošku jako liší, nebo liší se, a on teda nedochází podobnou proměnou, jako prochá, prochází ten Daniel Craig, obzvlášť v průběhu těch dalších filmů, kdy je skutečně jako. Uh, hodně, hodně se změní ta postava. Ta zápletka je velmi podobná uh, jako v tom filmu, kdy James Bond musí porazit uh, tady jednoho sovětského agenta uh, v kasínu uh, v jedné hře a aby, uh, aby tím vlastně na něj strhl pozornost uh, takové agentury nebo odnože KGB, která potom jako vraždí tady tyhle vlastní agenty, protože prostě zklamou v té službě. A to je jako úkol Jamesa Bonda, porazit ho ve hře. Dost zajímavé je na tom to, že ta kniha se odehrává na dost málo místech, a zdaleka není tak akční, jako jsou ty filmy. Tam je to opravdu hodně věnované, tak nějak dost útla. Tak je dost času věnováno skutečně té karetní hře a tomu průběhu té karetní hry. Kdy to i o tom psal Umberto Eco, kdy to podle něj má tu funkci, že v takových případech se čtenář do toho Jamesa Bonda lépe vcítí. Když by to byly ty samé akční scény, které jsou až nerealistické, tak by samozřejmě se do něj jakýsi obyčejný čtenář nebyl schopen vcítit. Zatímco, když někdo hraje nějakou karetní hru, tak jsme schopni představit si, že děláme my to samé. A je to opravdu složenost z různých takových, jako, nechci říct jako banalit, ale skutečně ten James Bond tam e, ani zdaleka pořád nestřílí nebo neskáče s autem a, a tak dále. Je to opravdu složenost z takových jako maličkostí, které ale vytvářejí e, docela napínavý příběh, musím říct, že tam jsou opravdu jako krátké kapitoly. Je to, jak už jsem říkal, útlak, s krátkými kapitolami, takže to skutečně odsýpá, to jste schopni přečíst za velmi krátkou chvíli. A ty kapitoly jsou jako fajn, je to prostě opravdu, má to nějaké napětí, má to nějakou gradaci, byť to samozřejmě není žádná uh, ta vysoká literatura z hlediska nějakého stylu nebo něco takového. Jako špionážní román je to prostě fajn, některé věci tam samozřejmě zestárly a tak dále, ale, ale není to nic, uh, v čem bych chtěl jako pokračovat v té četbě, uh, to bych musel se nějak jako věnovat tomu Jamesu Bondovi ještě dál, abych to jako četl dál. A mám pocit, jako že se mi to, nebo že není důvod to moc číst, ale ano, jako zkoumání určitého fenoménu, kterým se James Bond později stane a, a stal, je to minimálně jako zajímavé si to přečíst a vidět ty odlišnosti a zároveň podobnosti, které tam prostě jsou a možná si můžete ptát, proč právě tahle postava se stala tak strašně slavnou. A jako poslední kniha, kterou tady mám, tak je kniha, kterou jsme četli v klasikomilech v Dubnu. Bylo to speciální kolo, které bylo věnované ukrajinské literatuře. A já jsem četl knihu Nikolaje Vasilijeviče Gogola, která se jmenuje Blázdovi zápisky. Nikolaj Vasilijevič Gogol, samozřejmě naprostý klasik světové literatury, který byl právě ukrajinského původu. Jeho předci se patrně jmenovali Hohol což samozřejmě tedy v ukrajinštině existuje, v ruštině ne, proto pozdější Gogol. A je to satirik známý svými dramaty, nebo nejen satyrik, ale je to prostě autor, který stojí někde na pomezí romantismu, kritického realismu a asi jsou velmi dobře známá jeho dramata, především Revizor, který se hraje velmi hojně. Dodnes také jsem na něm kdysi byl v divadle ABC. Právě bláznové zápisky jsou výborem z povídek, kdy ty povídky vybral i přiložil Libor Dvořák. Takže je potřeba říct, že to jako není výbor povídek, nebo že to není sbírka povídek, kterou by takhle ustavil Gogol v této podobě. Ne, něco je z Petrohradských povídek, něco je z dalších jako sbírek jiných. A právě my tam máme možnost vidět jakési uh, klasické rysy Googleovy tvorby, která se uh, věnovala hodně satyře na té poměry a potom také právě ten přechod mezi tím fantaskním romantismem takovým až po ten kritický realismus, kdy tam teda s tím souvisí ta satyra. Co je jako vždycky trošku problematické na této edici, která jinak velmi pěkně Provedená, řekněme, esteticky a, a tak dále, tak je problém, že tomu chybí prostě buď předmluva nebo doslov. Jednak právě nějaké zařazení toho díla do kontextu, které by nám samozřejmě pomohlo jako ozřejmit, a jednak také to, že třeba nevíme, podle jakého klíče právě Libor dvořák tyto povídky vybíral. Ale s tím se si dá docela popasovat. Jen je to škoda, protože v Odeon byl vždycky známý tím, že tomu věnoval velkou péči a dnes tomu teda tak bohužel není, ale to je zase taková odbočka. Vůbec nejdůležitější sdělení toho totiž teď bude, že vám řeknu, že jsem z té knihy byl naprosto nadšený. Opravdu takové nadšení jsem ze čtení jednotlivých povídek dlouho, dlouho nepocitoval. Ještě o to zajímavější je to v tom, že já osobně povídky čtu málo, kdy moc je rád nemám, nevěnují nevěnuji se jim příliš, ale tady mě to skutečně nadchlo v podstatě ve všech směrech. Uh, jsou tam ty velmi slavné povídky, kterou asi nejznámější vůbec je plášť, kdy třeba Nabokov to označil tu povídku za nejlepší uh, rusky psanou povídku uh, v historii, v dějinách literatury, je už potřeba říct, že by to byl spisovatel ukrajinského původu, tak vlastně psal rusky, uh, podobně jako se tady samozřejmě ty národnostní problémy i, i třeba v naší oblasti byly v tehdejší době velmi takové vypjaté a, a soupeření mezi češtinou a němčinou a tak dále. Uh, takže označil to za nejlepší rusky psanou povídku. A ještě o plášti tedy napsal ruský formalista Boris Eichenbaum velmi, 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 velmi slavnou formalistickou studii, jak je udělán Gogolův plášť, kdy právě to slovo jak je pro tu formalistickou literární teorii naprosto zásadní, protože uh, se neptá na to proč a co, říká to dílo, ale jakým způsobem je uděláno, takže to je opravdu velmi vlivná a slavná studie, která je přiložena i do češtiny, můžete si ji přečíst. Pak tam máme ale po, i povídky, které jsou třeba i fantaskní, ať už je to svatá noc, anebo především podobizna, někdy předá, překládá jako portrét a tak dále, myslím, že tady je to portrét, jinak v předchozím to bylo jako podobizna, což je taková fantaskní až hororová povídka, O tom, jak malíř podlehne penězům a tomu skazí jeho umělecké ambice a všechno, ale jinak je to spíše povídka hororová, taková trošku až jako pouovská. Pak je naprosto úchvatná povídka právě bláznové zápisky, která je hodně satirická a taková bláznivá, protože. A hlavní postava si o sobě myslí, že je španělským králem, ke konci je to příběh vlastně o nešťastné lásce, ale ta postava propadne potom takovou bludu, že je španělským králem, psi, nebo myslí si, že psi mluví a píší a všechno okolo, je to prostě naprosto jako humorné, groteskní a až jako přehnaně absurdní, i když samozřejmě tam můžete najít velkou kritiku různých jako oblastí společenského života, on právě často velmi ten Gogol útočí na uh, třeba soudy, nebo také na, i obyčejné věci, které jaksi s politickou mocí nemají co dočinění, je to jakási lidská malichernost, taková ta zášť a, a, jako závist, kdy jo, to je především uh, povídka o dvou jako, jich, jako pánech, kteří se rozhádají a, a tak dále, prostě pak to řešíš soud, je to prostě hrozná jako komedie de facto a je to, ale ve výsledku je to samozřejmě vždycky smutné. To, u toho Gogola jak si převládá právě tady tahle, že i přes ten groteskní a zábavný, a kdy se fakt můžete tomu smát, tak vždycky by na konci vám tam zůstane takový, takový ten zpětný pohled, kdy vidíte, že to je v podstatě ale taková jako kritika, že to vlastně k smíchu není, ale že jsou to dost hrozné věci někdy. Pak musím říct, že mě ale i naprosto dostala uh, povídka starostvědčtí statkáři, což je zase povídka úplně jiná. Je to povídka taková nostalgická, ale ne, ne jako nějak kýčovitě nostalgická. To prostě nikdy u, u Gogola nenastalo. A je to prostě povídka o stáří a o tom, jak když někteří lidé umřou, tak jak potom jej ti mladí nahrazují, ne vždycky dobře. Ale také je to prostě zase la, povídka o takové věčné trvanlivé lásce a respektu. Je to skutečně jako, jako krásná, nostalgická povídka, která v sobě zase má ale jakýsi kritický ráz. Zatímco třeba Svatá noc je uh, povídka, která míří uh, k takovým těm fantastickým pohádkovým motivům. Uh, já jsem z toho byl skutečně jako uchvácený, nadšený. Uh, Doporučuju to naprosto všem. Víte, že já vám vždycky říkám, že klasiky se není potřeba bát, je k ní akorát potřeba třeba přistoupit trošku jinak. Ale tohle je skutečně výbor z povídek, který pokud jste se doteď nenechali přesvědčit, tak do toho byste opravdu měli jít. Protože Google ani není teda ten popisný realista, přehnaně popisný realista a tak dále. Ne, je to skutečně velmi svěží, živé, vlastně jako ani nemáte pocit, že to je nějak zestárlo nebo něco takového. Takže pokud jste mě doteď neposlechli s klasikou, tak teď vám opravdu říkám, poslechněte mě, puste se do bláznových zápisků nebo do jiných googlových povídek, oni vyšli uh, samozřejmě už víckrát, třeba právě ty petrohradské povídky a, a další, takže to je mé velké doporučení, doufám, uh, že jej poslechnete, protože tohle mě bude jedna uh, z knih, Roku. Tak to už je ode mě dneska všechno. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali. Jenom dodám, že mě můžete sledovat na Instagramu, na databázi knih, na Goodreads a také na československé filmové databázi. Všechny odkazy dám dolů do popisku. A jak už jsem říkal, můžete se podívat, no, můžete si poslechnout podcast o knize Klub nenapravitelných na optimistů a zaslíbené země. Také ho dám do popisku. A teď už jenom tady se můžete podívat na má další dočtena, poslední je tam právě za měsíc březen. Tady se můžete podívat na mé knižní nákupy, těch je tam opravdu hodně a tam najdete velké množství typů, co si pořídit. Tady se můžete podívat na mé rozhovory, například se spisovateli to Topolem, Janem Němcem nebo poslední s Janem Novákem a také, také tam máte třeba i s Václavem Marhoulem a podobně. A tady jsem tady mi můžete dát odběr, to mě samozřejmě moc potěší a podpoří. Já vám děkuju a zase u dalšího videa někdy příště. Ahoj.